Na výstavě Zoo Praha AVU 1988 se už po třetí představili posluchači Akademie výtvarných umění svými pracemi inspirovanými návštěvami v pražské zoologické zahradě. V historii umění najdeme mnoho příkladů, kdy umělci stvárnili náměty odhalující život v přírodě a její krásu. Spolupráce Akademie výtvarných umění a Zoo v Praze ukazují jednu z možností, jak naplňovat v životě to, co učitel národů Jan Amos Komenský považoval za jeden ze základních znaků vzdělaného člověka – kladný vztah k přírodě. Připomeňme si jeho slova, která dnes znějí ještě naléhavěji. Láska k přírodě má být vštěpována dětem v rodinách a ve škole jako jedna z nejzávažnějších lidských vlastností. Čím lepší a ušlechtilejší je člověk, tím více si váží přírody. Náš film je malým zamyšlením právě nad těmito slovy. Tento pavilon, kterému se také někdy říká Sloninec, byl v pražské zoologické zahradě postaven v roce 1972 za 14 milionů korun. Projekt pavilonu zpracoval Pražský projektový ústav a na jeho uskutečnění se podílela výstavba kamenouhelných dolů Kladno a vodní stavby Praha. Stavbu řídila výstavba účelových staveb generálního ředitelství výstavby hlavního města Prahy. Po dokončení pavilonu bylo zjištěno 286 nejrůznějších závad. Zoo Praha však stavbu převzala, protože bylo nezbytné slony urychleně umístit. Od zahájení provozu byly nutné neustálé přestavby. Řadu prací dodavatelé ani nedokončili, takže například elektroinstalaci si museli zaměstnanci zoo předělat sami. Kdyby vše fungovalo, jak má, pracovníci by se mohli více věnovat zvířatům a nemuseli by ztrácet čas odstraňováním technických závad. Kanalizace, septiky a rozvod vody stále nevyhovují. Do pavilonu zatéká, vlhko vytváří mapy a krápníky, které dodávají prostorům tristní podobu. Nedostatky v projektu, který dodavatel několikrát měnil, způsobují dodnes starosti. Za velké zimy se pavilon nedá vytopit. Teplota 12 až 15 stupňů Celsia zvířatům nevyhovuje, trpí revmatismem. Jsou ohroženy jejich životy. Jen pro zajímavost, pořizovací cena slona indického je kolem 50 tisíc západoněmeckých marek. Ano, je to dost peněz, které vydáváme proto, aby se zvýšily také přírodovědné znalosti lidí. Vždyť jen pražskou zoo jich ročně navštíví přes 800 tisíc. Každý z návštěvníků, který se zde pozorněji rozhlédne, nemůže mít dobrý pocit. Tak například cihly vyrobené v anglické licenci se po třech letech začaly rozpadávat. Na opravy se už vydalo dalších několik milionů korun. Tolik problémů, ničení nervů, lidského zdraví a zbytečně vynaložených peněz. Proč nebylo možné postavit pavilon rovnou dobře? Tento příklad nesvědčí o dobrém vztahu člověka k přírodě. Je obrazem šlendriánu a lidské nezodpovědnosti a lhostejnosti. Proto v současné době pražská zoo hledá podnik, který by udělal další naléhavou rekonstrukci pavilonu pro slony. Každoročně se u nás koná řada výstav, na nich se představují kočky různých plemen.
majitelé své čtyřnohé miláčky důkladně připraví, aby získali co nejlepší ocenění. Kočka musí být pořádně načesaná, některé jsou i napudrované. To sice ukazuje, že se jedná o domácí zvířátka, ale kočka přece jenom zůstala šelmou. Kočka se nedá zotročit, i když dovede být věrná a něžná. Dokáže být i neviditelnou, když na ní její pán nemá náladu a v zápětí svou nevtíravou přítomností dokáže naplnit celý byt. Je prostě rozverná a elegantní zároveň. Porota u koček hodnotí jejich povahu i exteriér, tvar hlavy, oči, uši, srst, nohy a stavbu těla. Tahle zvířata se narodila na šťastné planetě, mají svůj bezpečný domov. Smutnější osud však má mnoho dalších koček, se kterými se setkáváme často na ulici. Z těch, které v Praze neskončí pod koly aut, či nepodlehnou jiným nástrahám města a lidí se jich dostane asi 500 ročně k ochráncům zvířat. Ivana Stejskalová má už několikaletou zkušenost. Zvíře se zkontroluje, v jakém je zdravotním stavu. Kontrolují se takové ty základní věci, blechy, srab v uších, oči, zuby. Pokud teda vidíme, že tomu zvířeti něco je, tak se s tím jde na veterinu. Spousta lidí se z takových těch potulných koček, který se teda dostanou k popelnicím, tak se jich štítí skoro tak jako po tkanu a na druhou stranu si neuvědomují, že vlastně ty kočky jsou taková ta první zdravotní policie, kterou město má, protože kočka dokáže se s těma potkanama poradit. A další věc zásadnější, si neuvědomují, že ty kočky se tam vždycky dostanou vlastně jedně díky lidem. Že teda lidi se vemou v malý kotě, který za chvilku omrzí a skončí na ulici. No a kočka teda stále ještě svý podstatě je šelma, tak se o sebe nějak postará. Takže vedle koček, který si žijou takhle venku docela spokojeně v místech, kde lidi záměrně neotravují všelakýma jedama na potkany. No a nám se dostávají do ruky teda především ty kočky, které nejsou schopné sami na ulici žít a toho člověka vysloveně teda sami vyhledávají. Každý majitel kočky, která chodí ven, by měl počítat s tím, že na kočku číhá nebezpečí teda v podobě vzduchovek dětí, pastí, lidí, kteří se můžou přiživovat tím, že prodávají kočičí kůže. A spousta lidí bohužel teda kočky stále ještě jí a považuje to snad za módu. A dá se předpokládat, že většina těch koček skončí špatně. Takže to asi hrozně veliký číslo. Naštěstí jsme to nikdy nepočítali.